Nachystal jsem se spreadsheet, teda Google, ne Excel, ale to by mělo být celku jedno. A teď tam vykopíruju ta data. Ani se mě rozeskočí tahle dvousloupečku, díky tomu, že jsem tady vložil ten tabulátor mezi ně. A teď se nechám nakreslit graf. Tak jo, ten graf vypadá, běž pryč, ten graf vypadá hezky exponenciálně, jak by měl vypadat. Teď člověk vždycky, když vidí něco takového, tak si není na první pohled jasný, jestli je to, řekněme, polynomiální, třeba druhá mocnina, nebo jestli je to exponenciála. Tohle jako roste pozvolna, tak to vypadá exponenciálně. Na začátku to roste pozvolna a pak proce nahoru, tak to vypadá exponenciálně. Ale třeba takový jako hezký způsob, jak se o tom přesvědčit graficky, je nechat si vykreslit trendlineu. To znamená, teď se ten spreadsheet snaží proložit těmi body přímku. Ta přímka pokračuje někde tady. To znamená, on tak nějak jako zhruba doprostřed, aby zmenšil, se snaží minimalizovat vzdálenost těch dvou čar od sebe. A protože ta přímka musí zůstat přímka, tak jediný, co může, je posouvat tu nahoru dolů nebo měnit sklon. A nejlepší kompromis pro tady tahle data, co tady vidí, je toto, což je mizerní. Tak, řeknu, že nechci lineární, že chci, chtěl jsem polynomiální nejdřív. Polynomiální. Takže teďka tam vzdal něco jako x na třetí nebo něco takového. Nebo, ne, na druhou. Takhle tam ta parabola. To taky není úplně ono. Když bych zvýšil stupeň, tak dobře, třetí. Tady už se trošku trefil líp, ale pořád to není ono a tady má tu vlnu, protože jako lichý stupeň musí vypadat nějak takhle. To není úplně dobré. Teď ten fit se jako zlepšuje, ale ta exponenciála tam sedí hned, no. A naprosto přesně. Dám možná jinou barvu, aby bylo vidět, že jo, pěkně ho kopíruje. A je to vlastně use equation chci. A je to úplně jednoduchá exponenciála, to znamená takhle nějak. Takže ta exponenciála tam opravdu sedí nejlíp. Jeden ze způsobů, jak se o tom taky dá přesvědčit, je nechat si spočítat poměr mezi následujícími členy v té posloupnosti. To znamená, já chci ten větší třeba dělenutím menším. Tak. A dám si ho dolů. Tohle těch 1,6, jak jsem říkal, že je ta složitost.